Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Máme tady pokračování naší série, jedeme klanovky v rámci klanové kampaně Bohové války. To znamená, že dnes mám pro vás opět připravenou nějakou tu speciální klanovku. Pokud sledujete tyhle ty série pravidelně, tak si už určitě viděli desítky, možná i stovky různých Himmelsdorfů, kde jsme zvítězili v nějakých epických, anebo velice zajímavých bitvách. Dneska nás čeká opět Himmelsdorf, ale tentokrát tahle ta bitva bude unikátní v několika věcech. Za prvé, úplně skvěle, bude zachycovat organizační zmatek, ke kterému došlo 12. herní den v našem klanu. A taky to bude ta nejkratší klanovka, jaká tady snad kdy vůbec byla. Takže pojďme do objektu 279R, dneska to rozhodně bude stát za to a jdeme opět na bojiště Himmelsdorfu. Takže nabijte všichni goldy, naše taktika bude taková, že čí v ten 1 A1, E3 Pavelkon, Vistre Vokurka, A4 Okna, potom tam má Soukobetr, Kuba Keksík, B2 Hala a zbytek tanku na A3. Tohle asi je trošku slabší soupeř, navíc už je to myslím čtvrtfinále. Tady by se to mohlo dát jako jo. Mohla by to být konečně jako trošku oddechová bitva. No, když se vyhraje ne my a druhý tým, tak se vyhraje obrana, takže budu ty klamouty. Počkej, vážně? No. Myslím, že jo. Je 21-15, myslím, že obrana. Ale, sakra, já jsem druhému týmu řekl, ať se boosty a vyhrajou to. Troll. To znamená, že oni to nesmějí vyhrát, že jo, pokud my vyhrajeme. Napište na Discord, nebo jo. Tak Discord. Katr, zavolaj Janovi na mobil. Řekně, potřebujeme jim nějak dát vědět, že... Že to nemají asi vyhrát. Počkej. Mám to povědat někde, daj U5. Počkej. A tři běžte bránit sem. Objekt. Katr, dej jim... Dej druhýmu týmu vědět, aby hráli defenzivně extrémně a snažili se tu hru zdržovat. Aby, pokud mi tady budeme mít včas rozhodnuto, abychom je mohli říct, ať to prohrajou. B3, braň základnu! Braň základnu, všichni rychle! Honem! Jak jdu mezi vás? Dějte s tím něco? Všichni do obrany, co tam jste okolo? Čívte jiné obrana základny, jo, přesouvej se tam. Do krvu. Prostě honem. Katr, co tam, jak ne, Katr šel dát vidět tomu Javovi. Dopředu je trojky, dopředu, na naší základně, proti ním. No tak, střejte. No tam je taky s Čífem. Jo? Zbavím tě ho. Pojď domů, pritlačíme tě. Mám dekep. Střejte. Stíhali, pojďte rychle. Dopínejte. Dorážíte na střílený hlavně. Pojďte, honem. Dopínám to první. Pojďte, já střílím. Dekep. Hlavně dekep, za každou cenu, dekep. Tankista, jeď. Totále dekep, jo, za každou cenu jeď. Taky se akcijej. Další dekep, totále pojď. Kohokoliv, tak dobrý. Dražte je. Katerina to druhý tým prohraje hlavně. Nemůže mít tři bitvy. Tak dostane lep se to. Sorry, mě to zvládnu. Pohodě Katerina, a to druhý tým prohraje, jestli máš na javu kontakt rychle. Jo, už jsem mu povedal, někdo prohraje, někdo pět a někdo prehraju. 5 kg a prohráno, dražte toho objekta. Povedal jsem. Co se děje? Proč nedorazíte? No tak, pěkně, dobrá práce! Nečekaně rychlá bitva. 3 minuty, jo, vážně? Jo, to je nebezpečný celkem. Hodně nebezpečný, málem nás dali. Těch 5 sekund na kepu. Dobrý, ale. Hlavní, že to máme.